Ahoj, já jsem Miloš. Ahoj, já jsem Sedlý. Macek. Ahoj, já jsem Filip. Jsem Dušan. Jdeme Tour de Pub a tohle je naše první pivo. A tohle je druhý pivo. Druhá hospoda, první panák. Tohle je třetí pivo. Tohle je čtvrtý pivo. Tak tohle je pátý pivo. Ahoj. Luboš se musí představit. Tohle je šestý pivo a ten blbec v té červený bundě je Luboš, nový člen. Ahoj Luboši. Ahoj. Tak sedmý škupek, ahoj. Tohle je Tour de Pub a tohle je osmý škupek, ahoj. Je to dobré. Sauna, bar, začátek. Manži, topím. Iviku. Namluv. Iviku. Tohle je devátý škopek. Ahoj. Čau. Desáté pivo. Ahoj. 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 Další pana. Na zdraví. A, tak na vaše teda kluci, no. Čau. Jej se. Hlavně zdraví. Tak, tak. A nohama dolů, jak. Zelená je nejlepší. Hlavně zdravé. Tak. Tak jedenáctý pivo. Krásnou dobrou noc, panové a dámy. Kameruješ? Devátý, počkej, kolik je pivo? 13. Jo, aha. 12. pivo. Valíme bomby. Ferko vždycky. Krásnou dobrou. Strašně tmavý, ne? Máš tam video. Mám. Ale to strašně tmavý, ne? Ne, jo? Ahoj video, to je 13. pivo. Tak ono se?